Zase už mají vytaženou rybu. Pardon, druhá ryba závodu. Do vody, vole, ne? Chcete vidět, jak se Michaelovi koupe? Má pár ještě. Myslím, že 6 dní nebude, ale... Takže kdo se dostavil a zůstal až do konce do vyhlášení, tak mu děkuju. Doufám, že jste si dobře zazávodili. Myslím si, že ta hranice byla pro vás hodně obtížná, ta 6 kilová, a
plno lidí se tady i nadřelo, i když na konci skončili s nulou. Třeba tady pánové na jednice, kolik jste jich měli těch kaprů? 58 asi? 58 zvolených kaprů a nejbližší tomu chybělo asi 30 deka. K tomu, takže to už byla masařina pořádná. Ale díky, že jste zůstali na to vyhlášení a koukneme se na to teda, jak to dopadlo, když to asi každý tuší. Takže na třetím místě skončili s kaprem 6,31 Car Team Tátové. Takže stačila. Díky. Kolega nejde? Kolega nejde? To ji kouří. To není uzavřený prostor. Děkuji. Máte ještě něco? Nebo jestli to někam tohle? Tak, na druhém místě skončili už tradičně v mých závodech. Fat Fish Boys s kaprem o váze 6,60. Super. Děkuju. Tak ještě budeme tohle, jo? Peníze, jak to skončí. Jo. Známe, jo, to nebojte, že to lepší. Tak a na prvním místě a za největší rybu se umístil sektor číslo 5, Nerakár, který měli úlovky 13,06, 6,44 a 6,67. Gratuluju. Ta 13 byla rovnou. Největší ryba na vodu. To tam ještě nemáme. Tak díky, hele. Tak jo, takže díky všem za účast. A já tady s těma týmama ještě musím něco pořešit, takže díky moc. Jo a ještě děkuju určitě tady klukům ze spolku za to, jak se tady o vás starali celou dobu. Bylo, prostě jídla bylo plno, pití taky, takže díky moc, chlapi. Takhle, čo?